Den, tady je Vítě Hránek, já vás vítám u další kytlový lekce. Dneska se podíváme na jednoduchou písničku, která se jmenuje Knockin' on the Heaven's Door, určitě ji asi všichni znáte. Jsou tady čtyři jednoduché akordy, G-dur, D-dur, C-dur a A-mol. Akordy by nemusely být problém, rytmus nebude o moc větší, je to v také části velice jednoduchý rytmus, pak v té finální části už se to určitě dostanete do ruky a není to moc těžší. Takže teď třeba písničku pokusím zaspívat, pak se podíváme na ten rytmus a zkusíme to dát všechno tak nějak dohromady. Mama, this is bad for me. I got Tohle byla písnička Knockin' on the Heaven's Door, a teď se podíváme na její rytmus. Akordy jako takové ještě máte určitě nějakou stránku v popisku videa, na kterou se můžete podívat, abyste věděli, jak jdou za sebou. Nicméně z principu je to G-dur, D-dur, A-mol nebo C-dur. A-mol se s C-durem vlastně střídá potom po jednotlivých kolech. Ale tak už je rytmy najdete v popisku videa, ta akordy najdete v popisku videa. Teď k těm rytmům. G-dur a D-dur mají vlastně vždycky stejný rytmus, je to velice jednoduchý rytmus, je to vlastně třikrát dolů a jednou nahoru. Pardon, třikrát dolů a jednou nahoru. Předvedu. Jednoduché, ještě jednou. Důležité je, abyste vlastně ten první jakoby dolů protáhli. Nikam tam neutíkali. Co se týká akordů nebo rytmu, při skoku na A-mol a C-dur, je to o něco složitější. Jde o to, abyste si to dobře zapamatovali a pak už byste s tím neměli mít problém. Nicméně můžete to zkusit naposlouchat, když budu rád, já se ještě pokusím několikrát opakovat. Můžete to naposlouchat a zkoušet tak nějak hrát se mnou. Nebo tady určitě kolem mě bude nějaký diagram, na kterém bude ukázáno kdy dolů, kdy nahoru a podle toho to prostě pomalu. Našrodit se to, pak s odposlechem tak nějak zkoušet to smíchávat a pak už to určitě půjde samo. Teď se vám to pokusím nějak slovně popsat, ale myslím, že to nebude mít takový účinek právě jako když se podle toho diagramu naučíte s tou rukou mávat nahoru dolů, pak se budete poslouchat tu, jak hraju já, zkoušíte, budete to zkoušet dát se mnou, ono se to určitě nějak časem podá. Nicméně, začínáme v podstatě dvakrát, řekněme dlouze dolů, poprvé je to samozřejmě to delší. Dvakrát dolů, pak je to dolů nahoru. Pak je to nahoru dolů. Je to takové strašně komplikované vysvětlit ústně, takže opravdu doporučuji ještě jednou, podívejte se na ten diagram. Tady myslím, že to nemá nějakou větší význam tady poslouchat mě, jak říkám nahoru dolů, dolů nahoru. Takže tuhle ten rytmus máte tady vysvětlený, já teď budu opakovat ten rytmus, ty akordy furt do kolečka, takže si to můžete naposlouchat. A zkoušet to se mnou přidávat se. Můžete nejdřív zkoušet bez jakýchkoliv akordů, to je jednodušší varianta. Pokud už, myslím, že G-dur, D-dur, C-dur není nic moc těžkého, zvládáte akordy, tak můžete zkoušet rovnou s akordama.
nemyslím si, že jsem tam zahrál vždycky ten správný rytmus, jako máte tady vedle mě. Nicméně tohle je právě ta volnost tu té písničky, toho rytmu, že tam v podstatě si můžete zaimprovizovat. Nejde o to, že budete hrát přesně daný rytmus, jde o to, abyste tam prostě jeli nahoru dolů a ono to tam vyzní. Tam se, protože se tam nic nespívá, tak si tam můžete vlastně zahrát, co chcete. Akorát ten rytmus, co je tady vedle mě, je takový ten asi ten správný, který by se tam měl hrát. Nicméně, pokud by vám přišel těžký na zapamatování, tak si nemyslím, že je nutný ho tam hrát, i když je to asi nejhezčí, nejpěknější ho tam hrát. Nicméně dá se tam zahrát v podstatě jakákoliv improvizace vaše, protože když se tam nespívá, tak není nutné, aby to nějak vyznělo. Tak, co jsem to chtěl říct potom ke konci, až si budete blížit vlastně úplně v finále, jak to zakončit. Tato písnička je taková dost jemná, dost taková, dost nacity bych řekl. Takže zakončení, já zakončuju na úplně konci strun, úplně tady dole. Protože když zahrajete struny, tak vydají takový úplně jiný zvuk, než když to zahraju normálně. Je to stejný jako dolazí to úplně jednoduše, úplně jinak. Takže pokud budete končit, tak můžete zahrát prostě. Vymyslet si tam nějakou kombinaci akordů. Úplně připravně, jak jsem to zpíval, jak se to můžete inspirovat, tak jsem to zahrál já. Sám nevím, vždycky to tak nějak trochu měním, takže není nějaký stálý rytmus nebo stálá kombinace akordů, jak to prostě tomu do ucha přijde. Nicméně asi jediný takový pravidlo měl by se končit G-durem, protože ten prostě to tak nějak zakončí tu písničku. Tak jo, to je, asi bych řekl, tohleté písnice úplně všechno, je to opravdu jednoduché. Pokud byste něco nevěděli, napište mi do komentářů. A teď bych se chtěl vás ještě zeptat na jednu věc. Co se týká obtížnosti písniček, chcete hrát takovýhle písničky, jako je Knock on Heaven's Door, Stánky, nebo prostě takovýhle fakt jednoduchý písničky, kde jsou základní akordy, základní rytmy a nic moc se, jako není moc co se učit nového? Nebo už chcete zkoušet nějaký složitější, buď rytmicky složitější, kde máme třeba nějaký, teda nemám u sebe kapo, ale nějaký Wonderwall, to zní nějak. Kde je ten rytmus o poznání složitější? Nebo pak můžeme hrát akordově složitější písničky, to znamená nějaký takový drive-by od Traina. Přímo vydrnkávání, opět nemám kapo, takže to nebude znít tak, jak by to měl znít, a nějaká taková Adele, Someone Like You. A tak dál. A nebo to prostě můžeme všechno zkombinovat, když si pustíte, opravdu kdyby to bez kapa vůbec nevyznělo pěkně, nějaký Passenger let her go, tam se prostě kombinuje jak vydrnkávání, tak bary akordy a prostě všechno tam kombinujeme, hrajeme tam prstama, hrajeme tam s trsátkem a to už určitě dost obtížný takhle. Hned to byl velký skok. Takže můžete mi napsat, rád bych to věděl, pokud se chcete naučit přímo nějaký rytmy, tak mi můžete taky napsat, že by jsem udělal video jenom o rytmech. Pokud se chcete naučit bary akordy, tak se to dá taky udělat, přemýšlím o nějaké takové lekci. Nicméně zatím si myslím, že by se hodilo vždycky podívat se na ty akordy, vždycky, když se bude hrát nějaká nová písnička, kde se vyskytnou. Ale tak to je to poslední, co bychom teď mohli řešit. Takže moc děkuju za zhlédnutí, určitě mi dejte vědět, co chcete hrát. Pokud máte příklad nějaké určité písničky, budu ještě radši. Zvážím to, jestli by to bylo hodné se to učit, pokud jo, není žádný problém. Nahodíme nějaký akordy a už to pojede. Takže děkuju moc za zhlédnutí.